Ahoj, Martin Michálek ze Zhru dolů. Vítejte u nového videa, ve kterém si a, zmíníme něco o tvorbě breakpointu. A já se budu zabývat a, vlastně hlavními body z tohohle svého textu, který najdete na blogu a v e-booku, případně knižce vzhru do responsivního designu. Já tady a, zmíním ty nejdůležitější body. A, tak pojďme se podívat a, O čem, o čem tady bych chtěl mluvit? Zaprvé bych chtěl mluvit o tom, a, že existuje takové jako zmatení v pojmech jako breakpointy nebo body zlomů versus rozmezí. A, chtěl bych zmínit, jaký je jako dobrý postup vymýšlení těch breakpointů, jak je případně pojmenovávat, a, rozdělovat na globální a komponentové body zlomů. A, a pojďme, pojďme se podívat hned na ten první bod, breakpointy versus rozmezí. Breakpoint je vlastně ten bod, ten bod, to je to vlastně ten, ta konkrétní pixelová hodnota šířky okna, ve kterém se mění ten design. Tady třeba v tomhle případě, pro zjednodušení, 480 pixelů nebo 768 pixelů. A to ale není to rozmezí to často lidi mezi sebou si nerozumí, třeba designéři s vývojáři, kdy říkají pojďme to upravit na breakpointu 768 pixlu. Řekne vývojář, řekne designér a vývojář řekne hele, dobře, takže 768 jako přesně 768, anebo v, roz, v nějakém rozmezí 768 a menších, nebo 768 a větších. A to je právě to, že těmhle O tomhle, těmhle věcem by se mělo říkat Ideálně rozmezí. Není to, není to breakpoint, je to vlastně je to nějaká škála od do, začíná, končí. A úplně ideální je, když se v těch rozmezích nemluví o, o nějakých pixelových konkrétních hodnotách, ty se můžou změnit. Nemluví se o konkrétních zařízeních, jako třeba mobile, tablet, desktop, protože. Dneska můžete mít mobily s rozlišením a desktopovým, tabletovým, úplně v pohodě. Malé okno na desktopu přece není mobile. Je to, prostě, je to prostě malé okno jenom. Takže daleko lepší je používat názvy typu malý, velký, střední, a nebo třeba velikosti triček, což je technika, kterou, která se mi moc líbí. A myslím si, že jeden z prvních horkých frameworků, který s tím přišel, byl, byl Bootstrap, kdysi, kdysi historicky. Takže SM jako small, MD jako medium, LG jako large. Samozřejmě můžete jich mít daleko víc. A určitě je dobrý to pojmenovat tak, aby tomu prostě rozuměli všichni. Tak a jak teda ty breakpointy vymýšlet. Kde vlastně zjistíme, co tady, jaký ten breakpoint tady, jako jestli tady má být 480 a Tak samozřejmě první je obsah. To znamená obsah na té stránce, když se zalamuje správným způsobem nebo špatným způsobem, tak bych měl přidat breakpoint a další je nějaké, jako, nějaký, jako, designerský, nějaké designerské principy typu, typu mřížka. Vlastně designéři tady tyhle věci znají docela dobře, takže ty breakpointy na základě těch jako designerských praktik nebo, nebo myšlenek dokážou vymýšlet, ale často, často breakpointy musí nastavovat vývojáři. Tady často nastává to, že se přebírá, přebírají nějaké hotové sady breakpointů. Prostě přijdete na projekt, řeknete si, hele, jaké breakpointy já tam budu mít. No tak prostě zvětšujte, zmenšujte si okno, až se vám to rozbije, tak přidejte breakpoint. Ale často se, často lidí volí to, že vezmou nějaké hotové breakpointy, jako třeba z bootstrapu. Bootstrap má breakpointy 567, 768, 992 a 1200 a podle toho pojmenovává ty rozmezí, jo, extra small, small, medium, large a x large. To je jedna možnost. Tahle možnost je super, když jako fakt třeba v tom designu plavete, vůbec nevíte, nebo začínáte, prototypujete, je to úplně v pohodě. Nebo když vůbec nevíte, jaký bude obsah a design toho webu, když třeba děláte systém pro tvorbu webu, nějaké, nějaké CMS, tak nemusíte vědět, jak, je, jak, je, jak bude vypadat ten design. Takže tady prostě jako dáváte, silou tady dáváte nějaké obecné breakpointy. Lepší cestu představil David Gilbertson tady v tomhle dost známém článku, kde on vlastně se podíval, jak lidi dneska nastavují breakpointy a jestli to dává nějaký smysl jako v porovnání s, s, s množstvím zastoupených viewportů nebo šířek oken, které jsou jako na trhu. A, zjistil, že to vlastně jako moc nedává smysl, že zaprvé ty breakpointy se často nastavují tam, kde přesně jsou ty důležité, důležitá rozlišení, jako třeba 768, když nastavíte breakpoint na 768 pixelů, tak je to přesně třeba iPad na, na šířku, to je docela důležité rozlišení, nicméně když, ta, když ho tam nastavíte, tak se vám může stát, že někdy ho aplikujete a někdy ne, protože máte, můžete mít zmatení v pojmech rozmezí a breakpoint. Takže on vlastně říká, hele, pojďme to nějak združovat tak, aby opravdu ty nejznámější rozlišení byly u sebe, jo? aby byly v těch, v těch rozmezích. Takže, takže, aby, ty, aby ty breakpointy nebyly, nebyly vlastně nezasahovaly do těch nejdůležitějších rozlišení, a takže vlastně to rozdělil tady jednímhle způsobem a došel k breakpointům 600, 900, 1200 a 1800. Za mě to může být úplně v pohodě, když nemáte kapacitu, čas, schopnosti, cokoliv, vymýšlet kvalitní breakpointy pro váš konkrétní projekt. A, a, a má to samozřejmě svoje mouchy. On tady třeba používá, používá, používá statistiky, jenom globální statistiky. Jo? Jaké jsou nejoblíbenější rozlišení na světě? No... To, to není moc dobrý, když máte projekt třeba pro Českou republiku, že jo, tak tyhle tečky oranžové nebudou úplně platit. Já jsem navíc zjistil, že i v rámci České republiky různé cílové skupiny mají úplně jiné data. Takže pojďme se podívat na další iteraci téhle myšlenky, kterou já jsem nedávno sepisoval pro blog. A víceméně tady je jako návod, jak si z Google Analytics vytáhnout data o tom, jaké rozlišení používají vaši uživatele. Je tady nějaký návod krok za krokem, jak toho dosáhnout. A vy potom vlastně si můžete porovnat to, jak ty, jak ty breakpointy jsou vůbec vůbec užitečné třeba pro pro váš projekt. Já jsem třeba zjistil, že když jsem tady dělal na nějakém menším projektu tenhle test, že třeba breakpoint 600 až 900 pixelů nebo to rozmezí 600 až 900 pixelů já tady vlastně, já jim oslovuju jenom 5% uživatelů, což může být nemusí to znamenat, že ten breakpoint je zbytečný, může to jenom znamenat, že i mezi těmi breakpointy existuje nějaká hierarchie a že některé jsou důležitější a některé méně. To znamená, že pokud mě se úplně něco skvěle nezobrazuje v tomhle breakpointu, tak se tím nebudu zase tak trápit. A může to taky znamenat právě vstup pro vás, že nějaké breakpointy třeba máte úplně zbytečně. Můžete mít, za chvíli se podíváme na konkrétní weby a řekneme si o tom něco. Takže vytáhnout si data z Analytics, jaké rozlišení mají moji uživatelé, porovnat to s tím, jak vlastně, jaký je ten můj designerský záměr a z toho teprve ty, ty breakpointy pro ten konkrétní projekt vytvořit. Tak, a když vlastně bychom to porovnávali, tak a dávali jsem ty obecné breakpointy od toho Davida Gilbertsna 600, 900, 1200, 1800, tak vlastně já jsem tady vytáhl data z Analytics dvou webů vzhůru dolů CZ a, a pak cestovky rekrea A tady třeba je krásně vidět, jak třeba na vzhůru dolů jsou hrozně důležité ty velké displeje. A naopak to, co se děje mezi 600 a 1200 pixelů, je hrozně málo důležité. A když to u cestovky Rekrea jsou zase enormně důležité ty malé displeje a, zase, a ty velké zase, zase tak moc ne. Takže je to, je to, jsou, je to nějaký jako datový vstup do toho rozhodování o breakpointech. Tak a, a já bych to ještě schrnul. Tady mám pro vás takové schrnutí. Uh, rozlišujte breakpointy a rozmezí platnosti designu. Nefixujte se na rozlišení různých zařízení. Uh, jo, ne, nebavit se o tom, jak to udělat pro ten iPad uh, nebo pro tablety, spíš používat uh, myšlení typu malé displeje, střední displeje, vel, velké displeje nebo obrazovky. Uh, z obsahu vyplývá design, z, uh, designu vyplývají breakpointy. Snažte se vytvářet breakpointy na míru projektu podle obsahu a dát a o využívaných velikostech okna, to je ta, metodika, o které jsem teď mluvil, pojmenovávejte raději abstraktně, než s vazbou na konkrétní zařízení. To, že je něco v velikosti tabletu, neznamená, že tam ještě nemůže být třeba mobil anebo menší desktop, zmenšené okno na desktopu. A rozlišujte globální breakpointy a lokální. O tom jsem nemluvil. Breakpointy můžete mít globální pro celý projekt a pak lokální pro komponentu. A je důležité si uvědomit rozdíly mezi těmito dvěma různými breakpointy a je úplně v pohodě mít hrozně moc těch lokálních breakpointů a málo těch, těch globálních breakpointů pro celý projekt. To je všechno. Děkuji vám za pozornost. A pokud by vás tohle téma zajímalo, samozřejmě doporučuji článek nalinkovaný tady dole pod videem. A ještě v daleko jako širším kontextu a teďka reklamní okénko, tady budu ukazovat na knížku vzhůru do responzivního designu, kde to rozebírám daleko ze širšího kontextu, nejenom, nejenom o jako tvorbě breakpointů, ale i i vlastně jako, je to takový jako technický a designerský základ pro tvorbu dnešních responsivních webů. Děkuji vám za pozornost a těším se u dalšího videa. Ahoj.